Dobrý den, já bych vás tady moc rád přivítal. Moje jméno je Petr Naske, vítám vás na netradičním formátu MPIČR a našich partnerů v digitálním vzdělávání. Sešli jsme se tady, abychom 2 hodinky strávili nad tématem digitálního kutilství, polytechniky ve škole, propojování výuky digitálních dovedností dětí a žáků, jejich informatického myšlení. Zároveň se dotkneme jejich ručních dovedností, že budeme vlastně hledat dneska trošku mezi póly toho, kdy vlastně trošku odháníme děti od technologií a zároveň je chceme vést nějakému zájmu o zkoumání. Takže doufám, že to dneska hezky propojíme, protože jsme pro vás vybrali právě téma polytechnického vzdělávání, ale zároveň i virtuální reality. Takže já jsem sám moc vědavý na tu diskuzi, která dneska proběhne, a budeme prostě hledat rovnováhu, pokud se to tak dá říct, že by mezi tím mohla být rovnováha. Tak já teď nazdílím moji moderátorskou prezentaci a ještě vás upozorním, že celá akce je nahrávána, ten záznam bude pak dostupný. Tím, že jste odklikli před chvilkou na obrazovce souhlas s nahráváním, tak vlastně pak cokoliv dneska, když si zapnete mikrofon nebo budete mluvit diskuzi, tak v první hodině a půl budete vlastně součástí i té nahrávky. My pak vlastně v 16:30 nahrávání vypneme a chystáme pro vás vlastně možnost s námi diskutovat v několika místnostech. Tady v Zoomu se tomu říká breakout rooms, to znamená na konci celé akce, když budete chtít se zeptat na něco konkrétních partnerů, firem nebo nás, co jsme tady za NPI, že vlastně máme tady jak naše konzultanty, tak vlastně odborné garanty, tak si tohle můžeme nějakým způsobem prodiskutovat na konci. Poprosíme vás, abyste si vypnuli mikrofon, když zrovna nebudete se hlásit o slovo, a prosím, využívejte jakoukoliv cestu k položení dotazu nebo reakcím. My bychom rádi po každé prezentaci firmy dali prostor na 1-2 otázky, které budou buď v chatu nebo na Slido, které jste dostali do mailu k přihlašování, a za chvilku odkaz na Slido dáme i do chatu, abyste si na něj mohli prokliknout, případně kolegy poprosím, aby tam Slido teď nakopírovali. A připomínám ještě jednu technickou vymoženost. Zoom, který tady máme, jako který využíváme, je vlastně chat, kde píšete všem, ale zároveň tam máte možnost napsat individuálně komukoliv z účastníků. To znamená, pokud jste tady náhodou zaregistrovali, že je tady váš kamarád z konference, kolega z jiného města, anebo se budete chtít jakoby soukromně zeptat kohokoliv z vystupujících, můžete využívat vlastně soukromý chat, který tady ten Zoom nabízí. Tak, já bych rovnou skočil do programu, že my jsme si pro vás na začátek připravili takovou malinkou diskuzi mini inspiromat s našimi třemi vzácnými hosty. Já bych je teď přivítal, ty určitě hosti mají zapnutou kameru. Vítám tady pana Daniela Preislera ze základní školy v České Kamenici. Vítám tady pana Jana Jirátka, který je z průmyslové školy z Rakovníka. A pak tady vítám Michala Kunstovného, který působí v DDM na Praze 6 a v novém prostoru HV Lab. A my rovnou skočíme do povídání, protože já jsem kolegům poslal nějaké otázky a zároveň jsem jim dal velmi krátký prostor, protože bych chtěl, aby nám na začátku ukázali nějaké 3 hlavní sdělení, něco ze života jejich školy a jejich vlastně vztahu k tomu, jak rozvíjet u dětí vlastně lásku k polytechnice, k různému kutilství, a trošku tam vždycky nakousneme tu vazbu na digitální technologie. Budeme si takhle povídat na začátku 20 minut. Vy prosím vstupujte jenom do chatu, protože tady na té části chceme pro vás spíš jakoby otevřít hlavy v kontextu toho, kde se s těmi tématy, které dneska budeme probírat, setkáváme ve škole, a pak kolem 15:30 vlastně začne prostor pro firmy. Každá firma dostane 10 minut a poté po těch 10 minutách bude prostor na tu 1 nebo 2 otázky. Tak, pane Preislere, já bych vás teď poprosil, nazdílejte si, co jste si pro nás připravil. Vím, že jsem vám dal neřešitelný úkol v té chvilce představit, jak to děláte u vás ve škole a jakým způsobem vlastně propojujete ten svět, řekněme, polytechniky, digitálního vzdělávání a jaké máte s tím zkušenosti. Je to vaše, a pak by byli na řadě kolegové. Tak dobré odpoledne vám všem. Zdravím vás z České Kamenice, je to takové severočeské městečko, asi 20 kilometrů od Děčína.
a na úvodním snímečku mám dvě naše historické budovy. Ta budova vlevo, to je budova prvního stupně a ta budova vpravo, to je druhý stupeň a osmleté gymnázium. Jsme taková specifická škola, že jsme základní škola, osmleté gymnázium, ale vůbec nám to nevadí. Budovy jsou historické, ale co se týká to, co se odehrává uvnitř, tak si myslím, že je to velice moderní. Já se věnuji zhruba asi 30 let digitálním technologiím a posledních 20 let se intenzivně věnuju polytechnice. A tadyhle na tom snímečku můžete vidět naše dílny, které máme zhruba asi teďka 4 roky nově moderně vybavené. A takový to motto, který tam máme, že ty školní dílny nejsou jenom pro ty kluky, ale můžete vidět takhle akci dívky z 9. ročníku, kde tam zrovna vyrábějí ptačí budky. A to, co si myslím, že se nám velice dobře povedlo, je to, že my jsme vždycky bojovali tak, jak tam připojíme elektřinu do té učebny a podobně, tak můžete vidět na tom snímečku, jak tam máme přivedenou tu elektroinstalaci z toho stropu. A kde jsem se teda inspiroval, aby jsme mohli opravdu ty dílny vyučovat moderně, protože spousta škol v minulosti si ty školní dílny zrušily, my jsme si ty dílny nezrušili, a tak jsme s jednou takovou delegací mohli vycestovat do Finska, tady jak máme tři obrázky, kde tam opravdu ty děti tu polytechniku dělají od mateřské školky. Dělají to přes opravdu intenzivní využití. Tam jsme viděli, že děti pracovaly i s výhní, se strojema, takže spoustu kolegů, kteří tam byli z České republiky, tak jim stávala vlasy hrůzou na hlavě. Říkali, jak je možné, že vůbec se nebojí ty děti k těm strojům pustit. A v našich školách to možná trošku vypadá takhle ještě jak na takové historické krabici, to možná mnozí z vás ještě máte v dílnách, to je pomůcka na výuku elektrotechniky. Já když jsem sem přišel do České Kamenice před 25 lety, tak tady tu pomůcku jsem v učebně fyziky používal a tady je ukázka toho, jak třeba už teďka moderně učíme elektrotechniku v rámci školních dílen, takže tam používáme stavebnice Bofin. A musím říct, že to ty děti velice, velice baví. To propojení, jak už jsem říkal, že jsem se intenzivně zajímal o informační technologie, tak to je takový hezký projekt Průša do škol, to možná znáte. Když vymyslíte nějaký unikátní projekt, tak jste dostali do školy 3D tiskárnu a s tím projektem my jsme si vybrali, máme tady nedaleko takovou zajímavou rozhlednu Růženka, tak jsme si tam s dětma šli, tu rozhlednu jsme si oměřili, potom jsme ji převedli a na té 3D tiskárně jsme si ji vytiskli. No a to, co používáme, a měl jsem to možnost vidět i v zahraničí, tak jsme začali, už je to třetím rokem, používat laserovou řezačku a gravírku. Tady můžete na tom pravém obrázku vidět, takhle mají připravené děti neřezaný na laserovce už připravený modely, který se staví. Máme tam QR kód a pomocí QR kódu se oni dostanou na postup, jak mají ten konkrétní výrobek složit. Tadyhle je ukázka toho, jak to vkládají do toho laseru. Napravo můžete vidět seznam softwaru, se kterým můžou pracovat a dole je formáty souborů, se kterými tam vkládají do toho laseru ty výrobky. Tady je zrovna ukázka toho. Připravovali jsme s dětma na vánoční jarmark takový adventní svícny, takže tady si navrhli andělíčka a tady můžete vidět ukázku toho, jak vypadá ten andělíček s těma svícnama. Tady jsou potom ukázky i dalších výrobků, krabičky, nejrůznější stojánky na tušky. Tady vlevo dole můžete vidět ty nějaký 3D modely, které se stavují. A hrozně rádi připravujeme třeba i věci druhostupňové děti pro děti prvního stupně na nějaký projektový dny, který připravujeme. Takže zrovna tak, jak to je projektový den pro vánoční jarmark.
Pokud jsme chtěli gravírovat bez toho stroje, tak používáme takový pyrografický pera, takže tady můžete vidět i obrázek toho, jak vypadá gravírování za minimální náklady do překližky. A to, co se nám osvědčilo, a nejdříve kolegové se toho hrozně moc báli, viděl jsem v zahraničí, že používají takový zmenšený obráběcí strojku, tak tady to jsou zrovna soustroje, které používáme a v prostředku můžete vidět výrobky, které ty děti tvoří. Tady to jsou deváťáci, tvoří tam solničku, stojánek na vajíčko a říkám, každý si vytvoří nějaký ten svůj originální design. A měl jsem možnost navštívit i dílny v Anglii a tam jsem objevil zařízení, které vyrábí soukromá rodinná firma asi 60 let, to Metalcraft. A tady, jak můžete vidět, takový, to jsou stroje na principu jednoduché páky. Děti dostanou od nás nějaký technický výkresy a pomocí těch výkresů pásoviny, tak vyrábí nejrůznější výrobky. Tady je třeba výrobek srdíčko a tady jak můžete vidět to, ten princip toho obhýbání té pásoviny a tadyhle napravo to je to výrobek, který jsme dělali teďka poslední měsíc a to jsou svícny. Takže ty děti, kteří si to vyrobí, máme to udělané tak, že se snažíme, aby za ten půl rok, kde se střídají oproti vaření, tak aby si odnesli nějaký hodnotný výrobek. A musím říct, že teda opravdu, když to přinesli rodičům, tak z toho měli nejenom ty sami ty děti, že se jim to podařilo, ale i ty rodiče z toho měli obrovskou radost. A protože mám jenom 4 minuty a snažím se co nejvíc jako předat těch informací, tak tady mám několikrát, že opravdu je potřeba, aby člověk neskosnatěl, tak aby se inspiroval nejenom v zahraničí, ale je spousta českých škol, který můžete získat inspiraci, jen si zavolat, přijet se podívat do té školy, nejrůznější odborné konference, další vzdělávání a to, aby to ty děti dotáhlo, nebo bavila ta polytechnika, tak je musíte nějakým způsobem motivovat. A abyste měli ty správné pomůcky, tak musíte vy jako učitelé třeba těch dílen motivovat i to vedení školy, aby vám to vybavení do těch dílen pořídili. To, co určitě učitelům nesmí chybět, je odvaha a statečnost pouštět se do nových věcí. A nebojte se i prostě využít i ty rodiče. Máte spoustu šikovných rodičů, odborníky, truhláře, zámečníky, IT odborníky. A pokud prostě dostatečně proškolíte děti, vysvětlíte jim pravidla bezpečnosti, tak nemusíte se bát pracovat s nějakým nářadím, který my třeba v současné době máme. Máme tam elektrické vrtačky, brusky a tak dále. Ale pokud prostě jim dáte tu důvěru, mají ty správné pomůcky, tak můžete se pustit do opravdu hezkých projektů. To, co určitě nesmíte nikdy nechat, ty děti bez dozoru. Tak nevím, jestli jsem se vešel do těch 4 minut, snažil jsem se to co nejrychleji vypovídat. Určitě skvělé. A já myslím, chci říct, že digitálním Zoomem to začíná, pane Preislere. Jo? To znamená, my to bereme tak, že jsme moc rádi, že jste mohl prezentovat vlastně ten pohled za vaši školu. A slyšel jsem v tom, že zvete tady školy na případnou návštěvu, že když pojedou kolem České Kamenice. A zároveň dneska jsem rád, že, a to je tady i za všechny speakery, vlastně budete tady s náma až do konce, takže právě na konci v té půl hodině, kdo bude chtít se na něco doptat a určitě moc díky, takhle úplně skvělé. Takže ještě nějaké doplnění, pane Preislere, můžu dát? Určitě, jezdí sem školy a hlavně ty učitelé té polytechniky, tak potřebují přesvědčit své ředitele, tak se vemu svého ředitele a já jim to tady vysvětlím. Takže jste srdečně zvláštní. Vy jste mi napomohl takým oslým můstkem. My tady máme jednoho ředitele, Honzu Jirátka, který je ale ředitelem střední průmyslové školy v Rakovnice. A já jsem Honzu poprosil, aby vám představil vlastně také to, jak jakoby na jejich střední škole pracují s polytechnickým vzděláváním a hlavně mě jak je zajímá, Honzo, co vlastně očekáváte od základních škol, jestli vlastně vám chodí teda žáci
připraveni na to, abyste vy s nima pokračovali, řekněme, v řemesle a v těchhle z těch dovednostech. Já nazdílím prezentaci, kterou s fotkami, které mi Honza poslal. Já ho oslovuji Honza, protože on je to můj kolega i v NPI, mimo toho, že řediteluje, tak je krajským ICT metodikem, takže máme výhodu, že když budete po Honzovi něco chtít, tak si s váma může dát setkání i za MPI v jeho roli krajského IT metodika. Tak já zkusím, jestli se mi tady povede. A Honzo, je to tvoje, ukazuji už tvoje fotky a prosím o nějaký váš... Děkuju, děkuju. Já bych asi úvodem řekl, že pro nás určitě škoda, že Česká Kamenice je tak daleko, protože absolventy takovéto základní školy bychom rádi viděli na naší průmyslové škole. Nicméně ze škol, které jsou v naší blízkosti, k nám přicházejí žáci, a jsme za to rádi, kteří většinou nějaké ty základní zkušenosti s prací v dílnách mají. Pan kolega, který mluvil přede mnou, tak velice uvedl věc, kterou, myslím si, základní školy trošku podcenily. Mnohde se dílny rušily, teď se zase nákladně zavádějí. My jsme samozřejmě velice rádi, když k nám přijdou žáci, kteří za A jsou kreativní, to znamená přemýšlejí o nějakých neúplně třeba standardních postupech, jak by něco šlo udělat, jak by něco šlo vymyslet, toho si na nich velmi ceníme. Druhá věc je ta, že chceme a snažíme se takové žáky k nám dostat, kteří jsou motivovaní něco udělat, něco dokázat, něčím se pochlubit, což si myslím, že je další důležitá vlastnost. Ale v neposlední řadě samozřejmě oceňujeme, pokud už mají nějakou základní zkušenost s prací s materiály, s nářadím, s nějakými jednoduchými, třeba i miniaturními stroji. A v tomhle musím říct, že bohužel zdaleka ze všech škol to tak není. My to vidíme tak, že mezi vzděláním v digitální oblasti a vzděláním v polytechnice by měla být rovnováha. To nakonec Petr Naske už tady řekl, tohle slovo použil dneska. A myslím si, že ani jedno není zcela samospasitelné a je dobré, když se to navzájem doplňuje. Jinak na tom obrázku, který tady vidíte jako první, tak to je obrázek z jednoho z kroužků. Jak jsem se dozvěděl, bude tady dneska ještě řeč o virtuální realitě, takže vidíte, že i naši žáci se tímto oborem zabývají. A nejenom, že by si v tom hráli nebo se dívali na nějaké hry a filmy, to pro nás není podstatné, ale vymýšlejí věci, programují. Jsou autory určitých typů softwaru, který dokonce už se sdílí na různých platformách. Takže v tom je samozřejmě ta kreativita, v tom je samozřejmě ta jejich motivovanost. Možná poprosím o další obrázek. U nás máme jednu výhodu, že polytechnické vzdělání je součástí nejenom kroužků a dalších volnočasových aktivit, jako tady třeba vidíte v záběru z jedné z robotických soutěží, kde zase se nám vlastně kombinuje ta polytechnická stránka věci s programováním, ale že vzhledem k tomu, že jsme technická škola, tak se to celkem běžně promítá i do výuky. Například v podobě projektových dnů. Jeden zrovna budeme mít zítra. Máme jednu výhodu, že tři členové našeho sboru mají mezinárodní certifikaci na vedení makerských projektů, takže tyto své zkušenosti potom předávají i našim studujícím. Poprosím dál. No a tady je ukázka, protože opět jedním z témat, které se polytechniky, myslím, velice dotýkají, ale dotýkají se i té oblasti digitální výuky, je záležitost 3D tisku. Takže tady sice nevidíte žádného studenta, ale vidíte tady produkt jejich práce, protože oni nejenom, že vytváří věci, které
baví, ale vytváří i věci užitečné. Tady to je příklad učební pomůcky pro obor strojírenství, tedy jak vidíte, nějaký proudový motor. Nejsem strojař, takže k tomu víc neřeknu, ale je to jeden z příkladů, jak se vlastně dá spojit příjemné s užitečným. A navíc, co musím říct, ti studující jsou samozřejmě velice rádi, když ten výsledek jejich práce k něčemu je, když to není jenom nějaký pokus, když to není jenom nějaké cvičení, ale skutečně to má nějaký dopad třeba i na jejich mladší kolegy. No a tadyhle na dalším snímku vidíte záběr z jednoho projektu, který bych se nebál označit jako polytechnický. Jeden náš kolega totiž věnoval studujícím auto Land Rover a během dvouletého projektu, který vlastně byl školním projektem, nebyla to záležitost nějakých evropských nebo tak, tam jsme hradili všechno my, tak předělali ten původní Land Rover na dakarský speciál. Ne, že bychom se s ním tedy chtěli přímo vydat do Dakaru, to určitě ne. Nicméně rozebrali to auto skutečně do posledního šroubku a ten tým studujících pod vedením jednoho učitele a za podpory místního zastoupení, tedy českého zastoupení této firmy, tu konverzi auta před několika měsíci kompletně dokončil. Tady to je v průběhu té práce. Jinak tam vlastně byly i velice pěkné mezipředmětové vztahy, protože kolega, který to vedl, je rodilý Angličan a česky prakticky nemluví, takže veškerá komunikace s těmi žáky v té technické oblasti se odehrávala v tom cizím jazyce, což si myslím, že je docela cenné a do té polytechniky to taky, byť možná vzdáleně, patří. No a ještě jeden obrázek na závěr, že spojení polytechniky s digitálními principy se dá velice dobře použít i v mezinárodních projektech. Toto je výsledek trojstranného česko-německo-polského projektu. Jak tam vidíte ta loga, tak jsme spolupracovali s dalšími dvěma průmyslovkami a výsledkem byly tři pinballové stoly, pro každou školu jeden. Ten pinballový stůl je teď umístěn na chodbě naší školy. Každý, kdo přijde, si tam může zahrát. A vlastně se tady spojovala práce s kovovým materiálem, práce s montáží těch elektrických součástí, no a nakonec se celý ten systém programoval. Musím říct, že na tomhle projektu pracovali nejenom žáci maturitních oborů, ale velice dobře se tady uplatnili učni z tříletých oborů, což jsme jako hrozně rádi, protože byli s tím spokojeni, byli z toho nadšeni, viděli nějaký výsledek své práce. Takže tolik asi stručně a samozřejmě velice rád zodpovím všechny dotazy, ať už by se objevily teď a nebo až se objeví v té poslední části v tom break roomu. To je za mě v tuto chvíli všechno a předávám, jak se dříve říkalo, slovo do redakce. Děkujeme, Honzo, díky moc. Takže už máme dvě pozvánky na návštěvu. Předpokládám, že i když někdo pojedeme kolem Rakovníka, že si můžeme jít ten pinball třeba zahrát a podívat se, jak jste to udělali se studenty. A A nemusíš teď teď mě, Petře, odpovídat. promiň ještě jednu No. věc, co chci říct. My vlastně od příštího roku spouštíme Centrum excelence, mimo jiné v 3D tisku a robotice, a budeme dělat spoustu akcí pro učitele ostatních škol, takže rádi předáme inspiraci. Skvělý, díky moc. A já se nebudu ukončovat sdílení, rovnou tady ukážu další obrázek, který mám připravený pro Michala Kunstovného. Michal Kunstovný je vedoucí polytechnické sekce v Domu dětí a mládeže na Praze 6 na Bílé hoře a zároveň nám dneska na konci své prezentace sdělí novinku, že v rámci a s podporou magistrátu hlavního města Prahy vlastně tým DDM Prahy 6 a dalších partnerů vlastně spouští takový zajímavý polytechnický prostor. Takže Michale, je to teď tvoje.
U tebe mě vlastně nejvíc zajímá, jak vlastně pracujete s dětmi v kroužcích a v tom neformálním vzdělávání a jestli máš nějaké komentáře vlastně ke spolupráci se školami, protože dneska se hodně věnujeme té tematice, jak vlastně v každé škole každé dítě vlastně přivést k tomu, aby si vlastně mohli vyzkoušet práci s materiálem a vlastně i to nějaké digitální kutilství, tak jak už jsme teď viděli nějaké projevy toho, jak to může vypadat. Takže Michale, zapni si kameru, já tě teď zatím tady nevidím a je to tvoje. Já mám kameru zapnutou. A dobrý, už se, jak zase začal mluvit, tak už se objevila. Super, tak Jo, povídej. takže dobrý den. Já vás zdravím z Hardware Labu, kde právě se zrovna nacházím. A já zastupuji Dům dětí a mládeže na Praze 6, kde se věnujeme volnočasovým aktivitám. Vedeme kroužky a workshopy pro vlastně všechny věkové kategorie, ale hlavně samozřejmě pro děti zhruba v naší technice od 8 let výše. Pro nás je vlastně jakoby nejdůležitější, že k nám ty děti chodí a rádi, že to vlastně máme trošku jakoby rozdíl oproti školnímu jakoby klasickému vzdělávání, že k nám ty děti chodí, protože si ty kroužky jakoby vyberou a ty věci chtějí dělat, tudíž jsou více motivování než třeba ve školách. A vlastně naším takým jakoby cílem teď je propojovat to neformální vzdělávání s tím formálním a vlastně zkusit najít nějakou jakoby symbiózu mezi těmi dvěma druhy toho vzdělávání. Že třeba nabízíme školám, že k nám mohou chodit si vyzkoušet, když třeba je na škole nemají, naučíme i učitele s těmi technologiemi pracovat, aby si je potom třeba mohli koupit a vlastně je začít v té škole používat. A dokonce jsme se i domlouvali s některými školami, nebo už jsme i některými školami to praktikovali, že třeba někdo od nás přijde k vám a zkusíme vymyslet nějakou jakoby tandemovou výuku a vlastně vám třeba pomoct s těma věcma, co už třeba ve škole máte a jenom je třeba neumíte používat, anebo třeba se bojíte s těma dětma s tím začít a vlastně přitom to jakoby vlastně nic není. U nás vlastně se věnujeme několika oborům. V technice je to jakoby audiovizuální technologie, kde zrovna třeba tady na tom prvním obrázku propojujeme vlastně tu polytechniku s audiovizí a to tak, že ta figurka, která tam je vlastně naskenovaná figurka, kterou jsme jakoby reálně potřebovali vzít a dát ji do filmu, takže jsme ji vlastně 3D skenerem naskenovali a potom jsme ji vložili do filmu, který byl točen ve virtuální realitě a použili jsme ji jako herce nebo jako předmět v tom filmu. Tam na tom obrázku je vidět ta figurka a kolem ní vlastně naplánovaná trasa kamery a to, když se potom jakoby vyexportuje, tak je vlastně z toho animovaný film, který byste vlastně jakoby nepoznali, že není dělaný v nějakém animačním programu, ale že to je opravdu film, který je natočen v reálném prostředí. Tak, jestli můžeme další obrázek. Tohle je vlastně druhý příklad technologií, který u nás používáme. Je to vlastně příměstský tábor, kde si děti navrhli a vyrobili vlastní hru, vlastní deskovou hru. Toto konkrétně je hra na motivy vlastně jakoby cestování železnicí, kde si to děcko vlastně nakreslilo svůj plán, ten potom v nějakém Adobe Illustratoru si převedlo na grafiku, aby z toho byl nějaký křivkový výstup, který potom jsme strčili do laseru a vygravírovali na desku a vyřezali a potom si tomu ještě do 3D tisknul figurky a vlastně měl komplet vyrobenou hru. A tenhle třetí obrázek je vlastně vzniknul teď poměrně čerstvě. A to je, že jsme tady měli na workshopu školu, kde paní učitelka dříve učila na škole, kde vlastně se učí švadleny, to znamená nějaká střední oděvní škola. A byla strašně nešťastná, že oni tam všechno dělají v ruce.
a chtěla pomoct vlastně naučit, jak používat vlastně moderní technologie, aby ty švadleny všechno nemuseli dělat v ruce, takže jsme z toho udělali workshop, kde vlastně se ty děcka naučili vlastně navrhnout si nějakou grafiku v softwaru, potom ji vlastně přenést do toho CNC stroje, v tomto případě je to jakoby šicí nebo vyšívací stroj, a přímo si to potom vyšít a aplikovat na věc, kterou potom chtěli dál jakoby upravovat nebo používat. Takže vlastně jakoby tím principem, kterým my se snažíme jít, je vlastně používat ty technologie vlastně napříč různými obory. Jakože to vlastně nevyužíváme jenom jednu technologii, ale snažíme se tam vlastně zapojit těch technologií co jakoby nejvíce, aby to tomu člověku vlastně ulehčilo nejvíce práce a zároveň se i ta technologie využila. A tady právě jenom, že teda nabízíme školám ty workshopy a je možné k nám kdykoliv přijít a naučit se s těmi technologiemi pracovat. Díky, Michale. Ono určitě stojí za zmínku říct, že podobné spolupráce, jakou nabízíte vy tady na úrovni Prahy, je vlastně po celé republice. A musím říct, že i v éře OPVK projektu nejúspěšnější projekty byly spolupráce mezi základními a středními školami, kdy třeba základní školy chodily do prostoru středních průmyslových škol, do dílen, realizovala se tam spolupráce a myslím si, že tohle takových podobných příkladů máme po celé republice více. Já jsem měl pro pány všechny tři připravenou ještě jednu otázku, která se týkala trošku toho, jaký mají názor na to, jestli a jak vlastně odlákat děti od technologií a od toho, že jsou celý den na mobilních telefonech a nestíhají díky tomu možná věnovat svůj čas a prostor té kreativitě a různým věcem právě z té polytechniky. Oni už kolegové to nakousli. Já bych už teď ale rád přišel k prezentacím partnerů a všichni tři prezentující, kteří tady teď vám ukázali ty své příběhy, jsou tady s námi až do konce a právě na konci celého setkání budou k dispozici i v těch místnostech, kde je poprosím, aby když tak okomentovali tady tu otázku, jak vlastně lákat děti a jak propojovat ten digitální, reálný svět, případně i tu virtuální realitu. Konec konců Honza nám ukázal jednu ukázku, jak to používají ve škole. Takže ještě jednou moc děkuji všem našim třem prvním hostům. A teď bych už poprosil, aby se připravil pan Havlík za EduTeam a jejich EduStrojky. Prosím vás, pravidla těch prezentujících jsou jednoduchá. Máte maximálně každá z našich partnerů a každá s virem 10 minut. Pak teda budeme sledovat chat, Slido, které teď znova dáme do chatu a dáme prostor na jednu, dvě krátké otázky. A pak bude prostor s firmami a s hosty diskutovat také na konci v těch breakout roomech i mimo vlastně tady to jen natáčený webinář. Tak pane Havlíku, je to vaše a díky všem, co jste dorazili a těšíme se na novinky od vás a na vaše projekty. Dobrý den, děkuji za slovo. Jak bylo řečeno, mé jméno je Jiří Havlík a jsem ze společnosti MD. Jsme zisková společnost a možná, že znáte náš jeden z mnoha projektů, který je Rebus. Už vlastně sedmým rokem jezdíme po školách a zdarma se snažíme šířit moderní technologie do škol. A chceme ukázat, že prostě ty technologie své místo mají smysl a chceme ukázat tu smysluplnost toho využití. No a když při těch návštěvách jsme viděli, že prostě české školství osciluje od jedné strany ke druhé, to znamená, že teď jsme viděli všude hodně, hodně velký důraz na tu informatiku, programování a všechny tyhle ty věci, které dneska na školách jsou jakoby priorita číslo jedna. A viděli jsme, že spoustu škol opouští ty aktivní práce, které jsou právě v těch dílnách. Říkal už pan Preisler, že spoustu škol uzavřelo své dílny nebo dělají alternativní program. No, protože my jsme se chtěli v rámci Airbusu ukázat vlastně rovnovážnost a vyváženost toho vzdělávacího systému, tak jsme hledali nějakou pomůcku, která by mohla doplnit ten balík vzdělávacích aktivit, který si myslíme, že by žáci s ním měli odcházet z základní školy. Scháněli jsme z zahraničí, kupovali jsme nějaké jiné strojky, ale pořád jsme měli problém, že to nebylo to, co jsme od toho očekávali, že jsme chtěli zmenšený nástroj, s kterým ty děti budou moct brousit, vrtat, řezat a tak dále. A
byl COVID, takže v průběhu COVIDu jsme se pustili do vývoje vlastních strojků a vlastně teď už třetím rokem máme k dispozici strojky, které nějakým způsobem se snažíme doplnit do nějakého konceptu. Aby to nebylo samozřejmě jenom o těch strojkách, jenom o těch o té manuální činnosti, a to, co říkal můj předřečník, opravdu ty děti, když pracují a zažijou ten zážitek toho obrábění dřeva, tak je to prostě něco neskutečného. Ta radost těch dětí opravdu je vyzařuje a zažijou mnohdy zážitek, který prostě u toho počítače nezažijou. A obava toho, že by to ty děti nebavilo, z mýho pohledu je mylná, protože když to ty děti vyzkouší a ochutnají, tak máme naopak opačný problém, je prostě od toho dostat. Takže proto jsme vytvořili takovýhle projekt, ale my si myslíme, nebo já osobně si myslím, že když se podíváte, tak na stránkách aktivní třídy, která je naším partnerem, protože my nic neprodáváme a neumíme to, tak jsme požádali projekt aktivní třída, který ty strojky prodává, takže kdybyste cokoliv od nich chtěli, tak si to od nich můžete zakoupit. Ale my se snažíme dělat tu metodickou práci podporu, protože k dispozici aktuálně je pilka, která může uříznout jakoukoliv dřevěnou součástku, je tady brusní kotouč, je tady tolik oblíbený a mezi učiteli tolik obávaný soustru, který je naprosto fantastický v tom, že ty děti si můžou vysoustružit a zjistili jsme, že po učitelů vidí soustru poprvé nebo obává s ním pracovat je na počátku vždycky taková tam prvotním aktivním článkem, no a pak je tady samozřejmě nějaká prtačka. Všechny toto zařízení jsou na 12 respektive 24 voltů, takže jsme se snažili nějakým způsobem zachovat tu stránku a ten pohled na tu bezpečnost, aby ten učitel neopouštěl tu zónu toho bezpečí toho, že prostě to dítě se zraní. Samozřejmě prošlo to nějakou certifikací různých zkušeben, tak, aby to splňovalo ty normy, které je potřeba pro to, aby ty děti pracovaly a vznikly tyto tři díla. Ovšem to samozřejmě, ten strojek sám o sobě je jedna část našeho konceptu, protože jsme přesvědčeni o tom, že dělat jenom se strojkama by bylo špatně. My jsme přesvědčeni o tom, že moderní dílny by měly se skládat se spoustu komponentů tak, aby ten finální výrobek se skládal z toho, že pracuju se strojkama. To, co už třeba v českých kamenici pracují, je nějaká gravírka a samozřejmě 3D tisk. 3D tisk se bohužel na školách zúžil v to, že dělají se klíčenky a tak dále. My se snažíme, aby to prostě byl výrobek, který bude obsahovat všechny ty části. To znamená, že část třídy může pracovat s 3D tiskárnou, část třídy může si vytvářet projekty v gravírce, část třídy třeba řeže, obluje a tak dále. A ve finále to složí v jeden výrobek. Je to jasně složitý. My jsme koukali, že ani v zahraničí podobné koncepty nejsou a my jsme šli tou cestou, že se snažíme připravit pro učitele materiály, metodiky, které jim v tom pomůžou. Takže na stránkách aktivní třídy, když si budete listovat, kde najdete spoustu věcí, máme tam videometodiky, tak aby ten učitel neměl strach z toho, že to nezvládne. Takže videometodiky tam najdete, ale kromě všeho jiného, tam najdete i to, co jsem říkal, že z mýho pohledu je klíčové, je zakomponování všech těch věcí, o kterých jsme se bavili. To znamená, aby nebyla jenom tiskárna, aby nebyl jenom soustruh, ale aby to byl jeden komplex věcí, které ve finále ta třída, ten učitel využívá. Vznikly takováhle forma metody, která si myslím, že je klíčová v tom, že učitel dostává k dispozici nástroj k tomu, aby nějakým způsobem mohl s těmi žáky pracovat a nemusel si dlouze připravovat všechno to, protože často čas kantorů opouští bezpečnou zónu a přichází obava z toho, my to nezvládneme. Proto ta metodika by mu měla pomoct v tom, že kromě toho, že tam má návod přesně popsaný krok po kroku, což je běžný, ale má tam i další věci. Konkrétně k každému tomu výrobku je šablona, znamená, že žák si může, nebo učitel si může vytisknout šablonu a dát tomu žákovi, anebo to nechá na tom žákovi, pokud je schopen na té 3D tiskárně si tu šablonu vytisknout. Pokud 3D tiskárnu nemají, je tam samozřejmě alternativa z klasické papírové cesty, ale jsem přesvědčený o tom, že tohle je to, co by ten 3D tisk mohl mít jakoby funkci podpůrnou pro ty další aktivity. Takže tady máme k stažení nějaký soubory, které nám slouží k tomu, že si žák učitel vytiskne a může buď to kreslovat,
A nebo potom, co tady otázka, pro tělocvikáře, určitě se takže, že i na ně jsme mysleli dílna, že prostě si třeba vyrobí i švihadlo. A švihadlo se stává v části madla. Tady to je vytištěný vlastně 3D materiál, držák toho vlastního provazu, který se následně vlepí a máme švihadlo. Takže děti mohou vyrábět švihadla, mohou vyrábět materiály, třeba tady konkrétně v rámci mezipředmětových vztahů se klademe důraz na třeba tady, jak máme do bezpečnosti provozu, máme nějaké dopravní značky. A třeba tohle je ukázka medaile, kdy děti vyříznou na pilce dřevěnou formu, do které následně mohou vygravírovat nějaký znak, to znamená první místo, vítěz školy v přírodě nebo něco podobného. A následně na 3D tiskárně mohou vymodelovat kroužek. To znamená, že to je činnost, která se skládá ze tří, řekněme, technologií. Protože v životě ty technologie není to jenom o 3D tiskárně, není to jenom o soustruhu, ale je to systém různých vstupů a ten žáček si ten výrobní proces zažije a vyzkouší si to. My klademe důraz na to, aby si to vyzkoušel, protože z našeho pohledu je to strašně důležité, aby ten žáček prošel tou zkušeností toho, že prostě každá ta ten nástroj se jinak chová, jinak k němu přistupu a tak dále. Co z dočeho se pustili, jsou i výkresy, aby ten žáček měl, a učitel, měl k dispozici výkresy ne v papírové podobě, ale i ty klasické výkresy, které známe. Našel jsem to třeba za první republiky, podobné učebnice byly, pak se to nějak zapomnělo na to, ale teď tady vidíte, že jsou k dispozici výkresy a ten žáček ví nějakým způsobem, jak se dá zobrazovat nebo jak ten technický svět funguje. Nemusí to samozřejmě podle toho dělat, ale ten učitel může krásně zvolit úroveň vstupu toho žáka. To znamená, někdo si to může vykreslovat, jiný dostane nějakou šablonu vytištěnou na 3D tiskárně tak, aby si čistě okreslil. Takže dáváme učitelům nástroje k tomu, aby se do toho pustili. Snažíme se to zpřístupnit tak, aby ten učitel neměl ty obavy z bezpečnosti a z toho, že to nezvládne. Jo, takže tenhle ten koncept tady máme k dispozici, vymysleli jsme ho, teď si v podstatě se ho snažíme i ukazovat na seminářích, i v našem webusu ho najdete, a pokud byste měli zájem o podrobnější informace, tak vám doporučuji web Aktivní třída, kde máme věci, které jsme vyrobili pro učitele. A kdyby vás zajímalo, jestli jste rozkoušený, tak samozřejmě doporučuji web edutilny.4.cz, kde jsou informace a výstupy roční pilotáže, která probíhala na všech základních, na čtyřech základních školách a na většině vysokých škol. Seznam pilotáže a výstupy jsou zde, to znamená, že tam máte reference ze škol, kde to rok zkoušeli, dávali nám zpětnou vazbu. Jsou to školy teda jak základní, tak samozřejmě i potom vysoké školy, kde připravují pedagogy pro výuku dílem a podobných předmětů. 10 minut jsem dodržel. Moc děkujeme, přesně tak, stihl jste to úplně přesně. Díky moc. Nevidím tady žádné dotazy v chatu, ale všechny odkazy, které jste zmínil, tady poprosím vás, abyste to pak dali do chatu, nebo s tím nějak pomůžeme. A poprosím vás i všichni partneři dneska, jestli zůstanete pak na tu poslední diskuzi, tak v tom breakout roomu se můžete dozvědět detaily. Teď je teda prostor na jeden, dva dotazy, jestli někdo má, že se chce třeba zeptat přímo tady do éteru, aby jsme využili možnosti, že tady teď asi v tuhle chvíli 70 lidí, 78 lidí připojených, tak určitě prostě. Mohl bych se já zeptat na takovou drobnost, jestli děláte ty gravírovací přístroje, aby dokázali gravírovat kovový povlak, to znamená konkrétně plošní spoje. Tam se týká, tam je ta vrstva pár mikrometrů a vlastně odstranilo by se tím leptání, který je daleko složitější a chemicky ta cesta je dost taková i nebezpečná pro děti. Děkuju. Tak určitě my gravírky neřešíme, my jsme si vybrali jednoduché gravírky, i s ohledem na bezpečnost jsou to 3W gravírky, možná 5W, a to si myslím, že je vrchol, co by na tu základní školu, možná 10W gravírka, co na tu základní školu by mělo patřit i s ohledem na obavy těch učitelů, ale tohle to není vlastně náplní, ačkoliv s těma trojkama se pracuje i na středních školách, tam už vlastně do toho nevstupujeme, tam spíš jako dáváme ty obecnou práci se dřevem, s kovem a tak dále, ale do takových podrobností nevstupujeme, protože se snažíme dělat tu
obecnou informaci o tom, co je gravírování, jaký materiály můžu gravírovat, jaký jsou ústelí a tak dále. Ale tohle to už je naprosto jakoby specifická technologická záležitost, kterou neřešíme. Dobře, Super, děkuji. ale myslím, že tady zazněl důležitý princip, že vlastně ve vašem projektu je vyzkoušeno, co se hodí vlastně pro tu základní školu a tenhle dotaz určitě napište, pane kolego, do chatu, na něj nezapomeneme, případně vy, co jste tady ze středních odborných škol, z průmyslovek, tak určitě reagujte, to jako je zajímavé se na to koukat v kontextu a je super, že to ve vašem projektu, pane Havlíku, je vyzkoušeno, co sedí přesně pro ten věk základní školy. Já moc poprosím, teda poděkuju za váš vstup. Naučil jsem se díky vám v Zoomu tady kliknout, že jsme mohli pustit vysílání od vás všem, že tím, že jste nezdílel, tak se to nedělalo automaticky. Takže tady pro příště jsem poučen, tady se dá zapnout Spotlight for everyone. Takže doufám, že jste si všichni užili velkého okna tady od Edu týmu. Tak poprosím teď pana Buriana z Fragaria s řešením Carmen a pojďme na druhou prezentaci. A ještě jednou díky panu Havlíkovi. Díky. Dobrý den. Obrazovku, všechno dobré a zvuk. Tak. Moje jméno je Martin Burián, já jsem ze společnosti Fragárie a my vyvíjíme systém na vzdálenou správu a kontrolu 3D tiskáren. A vlastně ta naše aplikace je pro všechny, kdo mají 3D tiskárnu a vlastně my jsme asi před rokem a půl, před dvěma zjistili, že školy a centra volného času a domovy mládeže jsou vlastně naším perfektním klientem nebo cílovou skupinou, protože ta Carmen přináší do těch institucí to, o čem tady mluvil pan Preissler. Vlastně díky té Carmen nebo vzdálené správě těch 3D tiskáren, anebo ještě jinak, díky tomu, že přes Carmen mají ty pedagogové ty 3D tiskárny kdykoliv k dispozici, tak se výrazně zvyšuje to zapojení těch studentů do toho 3D tisku, tím vlastně i jejich motivace, protože oni nekončí jenom tím, že vymodelují ten G-code v tom sliceru, pak to složitě nahrají na SD kartu a na flashce to přinesou tomu pedagogu, ten tu flashku ideálně ztratí a celé je to takové komplikované. Ta Carmen nabízí to, že jak vidíte tady na té úvodní obrazovce, tak všechny 3D tiskárny, které třeba máte typicky ve škole, tak vy vidíte online a máte nad nimi plnou kontrolu. To znamená, že třeba tady si můžeme ukázat, že vidíme, jak se ty jednotlivé 3D tiskárny, jak jsou vytížené. Můžeme ten tisk zastavit, můžeme ho jenom spauznout, pokud se nám tam něco nezdá. Nad tou Carmen je i automatická detekce chyb, což je nějaký AI tool, který jako kouká na ten obraz té kamery a pokud jako detekuje, že tam jsou nějaké špagety nebo se mu tam něco nezdá, tak pošle notifikaci a ten uživatel to může zastavit. A vlastně pro ty školy, nebo máme jakoby dvě roviny, kde se snažíme ty školy oslovit. Když se podíváme na náhledy těch tiskových souborů, tak i vidí, jak ten tiskový soubor reálně je vymodelovaný. To znamená, že si to i umí představit, tak je do toho mnohem více zapojen. A ty studenty to baví mnohem více. A zároveň ty pedagogové, pokud oni mají ten okamžitý přístup k těm 3D tiskárnám a vidí, co se na nich děje, protože tohle rozhraní obdobně je k dispozici i na mobilu, protože ta Carmen je jakoby primárně cloudová aplikace, kde na mobilu to vidíte obdobně jako tady, tak on může ty tisky pouštět i přes noc, nebo odpoledne, nebo je plánovat do tiskové fronty. Máme tady i tiskovou frontu. A vlastně ty 3D tiskárny na těch školách, kde Carmen mají, tak vlastně jedou 24/7, nebo prostě jsou výrazně víc vytíženy, než ve školách, kde mají tu 3D tiskárnu a teďka přemýšlí, protože to je drahá věc, to se může rozbít a ty tisky jsou dlouhé, jako to nevytisknete za 10 minut, to je prostě na 2-3 hodiny. A vlastně ten pedagog má tendenci ty tisky těm studentům pouštět jenom, když tam je, aby se něco nerozbilo a je to taková jako otrava. Přes tu Carmen vlastně my docílíme toho, že ty tiskárny jsou efektivně a mnohem více využívané a tím pádem vlastně o tom mluvil pan Preissler, že roste ta motivace všech ten 3D tisk jakoby používat, rozvíjet a tak dále. A tím pádem i
Vlastně pokud tuhle tu obrazovku někde promítnete na intranet školní nebo na tu velkoplošnou obrazovku, anebo dáte panu řediteli, panu zřizovateli nebo někomu od zřizovatele přístup pro čtení, tak on vlastně jakoby pak vidí, jasně, to se používá, ta investice, která se jakoby vyplatí a může uvolnit další prostředky do toho 3D tisku. Na co my ještě jakoby narážíme a co je druhá část toho, co já bych chtěl říct, je, že mnohdy se zdá, že to je komplikované řešení. Vlastně my, ta komplikace je pouze v tom, že ty 3D tiskárny, což je většina 3D tiskáren, které jsou běžně v nějakých rozumných cenových relacích dostupné, se nemá tu hardwareovou konektivitu. Prostě vy, ta tiskárna prostě nevidí bezpečně do internetu a tu hardwareovou konektivitu my musíme dodat. Takže pokud já jakoby tady si přidám tiskárnu, tak vám vlastně chci jenom ukázat jakoby možnosti, kterými já tu tiskárnu přidám. Buď to mám nějaký Octoprint na vlastním Raspberry, nebo máme k tomu krabičku, která se jmenuje Carmen Pale, která je vlastně připravené řešení, které má kameru, základní desku a nějaký software, a kterou pak vlastně do toho svého pracovního prostředí jakoby přidám. Dám nějaký jméno, dám jí ty klíče, které k tomu dostanu, protože dbáme na bezpečnost toho připojení, abyste neměli nějaký velký otevřený tunel do školy, ale vlastně jenom spojení té tiskárny ven nebo do toho cloudu a obráceně, tak tady jsou dva klíče. Je tady možnost nějaké nastavení kamery a tak dále. A vlastně tím tu tiskárnu mám připojenou do toho svého workspaceu. V tom workspaceu nebo v tom pracovním prostředí té školy můžou být libovolné tiskárny, libovolných výrobců, může jich tam být libovolné množství. Stejně tak jako těch souborů. Jo? Potom ta druhá část je, že ty studenti, vlastně, jak jsem říkal o těch SD kartách, tak oni nenosí ty SD karty a složitě se to tam nenahrává, ale posílají ty G-koudy už rovnou ze Sliceru přímo do Carmen, kde vlastně to funguje tak, že ten pedagog se podívá, zjistí, že tenhle soubor třeba chce vytisknout, zkontroluje, že je vyslajcovaný dobře a pokud je o tom přesvědčen, tak tady vidí, že tiskárna připravená pro tisk je teďka jenom jedna, ale já bych teoreticky mohl ten samý G-code poslat i na více tiskáren, což teďka jako dělat nechci. A může z toho natočit časosběrné video, což je zase jakoby nějaký motivační prvek pro ty studenty, kdy ten student vlastně, když tiskne něco zajímavého, tak k tomu dostane timelapse video z toho, jak se mu to tisklo, tím se zase může chlubit, dává to do soutěží a tak dále. A vlastně poslední, co já bych chtěl jenom ještě zmínit, je vlastně pozvání těch uživatelů do té pracovní skupiny. My vlastně jednoduše přes export uživatelů já můžu do té pracovní skupiny pozvat jak pedagogy, tak i studenty. Prostě vyexportuju z bakalářů seznam studentů, ty tam vložím, ono mi to umí i porovnat ty studenty, kteří už tam byli a kteří třeba z devítky vyšli a kteří jsou noví. A zařadí jim i úroveň oprávnění tak, aby vlastně ty studenti to nerozbili. To znamená, že máme jednoduše oprávnění administrátor, uživatel, junior, pozorovatel. A to říkám vlastně v poslední minutě právě proto, že ten přístup těch studentů je bezpečný a vlastně ten pedagog se nemusí bát, že mu tam něco rozbije. Děkuji. Moc díky. Já vás pak také poprosím o odkazy do chatu. A jestli jsem to teda mým laickým pohledem dobře pochopil, tak vlastně vy máte velmi otevřené řešení, protože vlastně ta investice pro tu školu je hlavně v tom, jak si tam zařídit tu, řekněme, krabičku buď od vás, anebo si prostě přizpůsobit nějaké svoje Raspberry, tak jsem to teda laicky pochopil, že nějaké ceny, třeba sklidně tady dávejte odkazy a myslím si, že tohle školy pak zajímá vlastně, jak třeba kolik by stálo takové řešení pro ně, tak v chatu tohle můžete okomentovat. Ale já bych teď dal prostor tady účastníkům, jestli na jednu, dvě otázky máme prostor. Ve slajdu nic nevidím, v chatu tady není otázka, tak dám teď prostor třeba na jeden dotaz takhle z pléna, zase jestli se někdo chcete zeptat, ale když tak, pak poprosím, půjdeme dál, připraví se firma Růžovka. Tak, žádný dotaz není, tak já poprosím, máme tady
kolegu Fuku a pana Štětku z firmy Lůžovka a ještě zůstaneme u tematiky polytechnického vzdělávání. Je to vaše, prosím. Dobrý den, já vás zdravím. Jenom se nejdřív chci ujistit, je mě slyšet takhle v pořádku, mám mluvit ano, víc, ano, hlas. Slyším krásně. Děkuju, tak já nasdílím prezentaci a vrhneme se na to. Takže ještě jednou, už to bylo zmíněno, já se jmenuji Matěj Štětka, jsem tady s kolegy Honzou Fukou a my jsme z Růžovky. Co děláme nebo co tady budeme vám prezentovat a ukazovat, tak jsou primárně gravírky a řezačky od firmy Flux, které distribuujeme po celé České, nejen České republice. A já jsem hrozně šťastný o tom, že vlastně hodně těch gravírek už používáte na školách. I jsme se o tom teď tady bavili, že někteří z vás mají nějaké 5, 3W a tak dále. Já se spíš budu bavit o těch 10W a výš, ale tak se na to vrhneme, ať to je co nejrychlejší. Výborně, takhle. Takže první, o co se vlastně jedná, protože ne všichni třeba s gravírkou nebo řezačkou už pracovali, tak jsou dvě základní možnosti v dnešní době, jak využívat nějaký laserový systémy, které buď řežou nebo gravírujou. První z nich je CO2. Laser, já nebudu moc zabíhat do detailu, ale je to víceméně o tom, že máte plyn CO2, který s reakcí s vodou udělá laserový paprsek, který je schopný něco uříznout nebo vygravírovat. Co se týče těch našich produktů, tak my tady máme u toho CO2 30 až 60 W. Můžete si povšimnout nějaký výdrže, že čím silnější ten laser větší je, tak je tam i víc toho plynu, takže vydrží déle, ale pořád ta jedna tuba vydrží okolo jednoho roku používání. Potom ten pro vás asi důležitější nebo zajímavější model do škol, tak je diodový laser. Ty jsou z pravidla 10 nebo 20 W u těch našich přístrojů od toho Fluxu. A co je na nich zajímavého, takže nemáte k tomu žádný plyn okolo, úplně vás to nedokáže tolik ozářit a ta životnost je okolo 10 000 hodin gravírování, což je strašně moc, protože oproti tomu třeba CO2 laseru, tak vám nikam ten plyn neuniká, je to pouze o tom, jak často vy tu gravírku používáte. Což je vhodné do škol, že prostě někdy to třeba měsíc nepoužíváte, někdy zase měsíc používáte furt, tak se to hezky vyrovná. Teď teda už hlavně k tomu, jaký ty stroje nebo ty gravírky a řezačky nabízíme. Takže tady máte systém, já se mohu asi tady jenom schodím vlastní obraz, aby jsem viděl. Pět základních řešení. Tak máme tu asi nejpoužívanější v dnešní době do výuky Ador, která je diodová řezačka, o té se budeme bavit nejvíc. Je tam možnost 10 nebo 20 W diodového laseru. A potom máme tři, ty jsou větší, můžete si povšimnout velikostí, že to je až do obrovského prostoru, což je 73 na nějakých 40 cm. Je to opravdu obrovský. Takže je to na vás, co vy si vyberete. Samozřejmě čím větší, tím samozřejmě sice stojí víc peněz, ale zase je výkonnější. A je to na vás, co vy si vyberete. Co je důležitý u toho, tak všechny z nich se připojují pomocí různých připojení. Samozřejmě jde to přes Wi-Fi, takže to jde spojit i s nějakým cloudem. Jako jsme viděli v předchozí prezentaci, jako Octoprint na 3D tisk, tak něco podobného jde využít i tady. Nebo to můžete připojit přímo přes USBčko nebo přes kabel Ethernetový do počítače. To je třeba pro školy, které mají třeba jednu tu gravírku a mají jeden centrální počítač, z kterého to pouští. Co je zajímavé na těchto právě gravírkách, co nabízíme, tak je k tomu hodně různých vylepšení. Že to není pouze o tom, že tam položíte nějakou desku, která je dřevěná, plastová a nějaký uříznete nebo vygravírujete, ale ty zajímavé vylepšení, co jsou, tak jsou především rotační moduly, co vidíte tady na těch gifech. Je to o tom, že když máte přesně, jak tady vidíte, nějakou skleničku a chtěli byste si ji vygravírovat, tak na rovné ploše se vám to nepovede, protože ta výška se mění. Další zajímavá věc je to, že k těm gravírkám se dá ještě přikoupit Beam Air, což je veliký filtr, který vám dokáže ty splodiny a nečistoty z toho laseru někam vyčistit a vyventilovat. To znamená, že nemusíte, určitě kdo jste někdy dělali v nějaký strojovně, továrně nebo takhle, tak je hrozně moc splodin okolo a nemusíte nosit žádný roušky ani nějaký další zabezpečení. Co je teda důležitá věc, co jsem nezmínil, tak všechny tyhle ty gravírky, co tady máme, tak mají první bezpečnostní třídu, to znamená, že nepotřebujete přesně žádné vybavení k tomu, brýle, ochranné pomůcky a tak dále.
Je to všechno udělané tak, že kdykoliv to použijete, tak za předpokladu, že neporušíte pravidla nějaký ochrany a toho, jak ten systém funguje, tak se nemůže nikomu nic v okolí stát. Další ty zajímavé přístroje jsou samozřejmě na tu vyšší CO2, na tu hexu, tak jsou zase ty rotační, ale potom, co nás zajímá nejvíc, je opět ten Ador, na který jde připojit ještě další věci, krom těch dvou základních diodových laserů. Ta první z nich je ten Beam R, což je ten filtr, o kterém jsem se bavil. Druhý z nich je infračervený laser. Ten je zajímavý v tom, že umí gravírovat do kovů. Ten později ještě také popíšu. A potom print modul, ke kterému patří ty barevné náplně, co vidíte vpravo dole. To, co je na tomhle zajímavé, je to, že je to první gravírka řezačka na světě, která dokáže udělat to, že vám udělá obrázek, co vygravíruje a vyřeže, ale můžete si ho i nabarvit. To znamená, což ukážu později v příkladech, že můžete udělat barevné destičky třeba a můžete si z toho něco poskládat. Teď k tomu Beam Airu, jenom v jednoduchosti, jedná se o čtyřvrstvý filtr, kde se postupně, vpravo vidíte, musí někdy vyměnit ty filtry jako u každého jiného, ale ta životnost těch filtrů je opravdu dlouhá a je integrovaný tak, že ho když se ho pořídíte, tak ho jenom připojíte do toho laseru a ten laser si vyřeší všechno ostatní a nemusíte pak nic řešit. To znamená, že nemusíte hledat žádnou ventilaci, okno a zároveň je to pojízdné, takže se můžete posouvat s tou řezačkou a gravírkou kam chcete a jak potřebujete. Potom teda, tady je ukázka těch rotačních modulů, jak fungují. Některé jsou takové, že jako ten Beambox a Beambox Pro a Hexa, že se musí položit a pak odendat. U toho Beama je to jako integrovaný modul, který tam jednou naštroubujete a zůstane vám tam na pořád. Tak, tady vidíte příklady toho infračerveného laseru, o kterém jsem se bavil. Tak je tady vidět, že se dá dělat na nějaký kovy, nějaký akryl a různé další věci. Je to o tom, že ne všechny lasery dokážou proříznout všechno kvůli nějakým specifikacím. Tenhle ten je zase na určité použití. Potom ten printing modul, tady vpravo i vidíte ukázky těch barevných částí, které jsou, že můžete nejenom si to vygravírovat, ale i vymalovat takhle. A teď se omlouvám, jsem skočil dopředu. A co je na tom zajímavého, tak ještě tady máte tabulku prostředka, kterou si když tak později můžete projít nebo se mě zeptat o tom, na jaké materiály to jde, na nějaké to nejde. Hlavní z nich tak je nějaký dřevo, nějaký lino a obecně ty měkčí materiály. Samozřejmě na kov, když nastříkáte barvu, tak taky se vám smeje. Je to dost podobné. Potom jsou tady věci jako ty s tím trojúhelníkem, tak to jde, ale ne vždycky podle toho, jaký je to povrch. Protože samozřejmě, když řekneme kůže, tak máme hrozně moc možností, které jsou. Potom u těch barevných modulů, tak je to, vypadá to takhle, jsou to kartridže, které vydrží 6 měsíců a vždycky je, jakmile je otevřete, jak vám běží ta doba těch 6 měsíců, ale za tu dobu fungují a vydrží dlouho. Problém je s tím, jako s tonerama, že kdybyste je nechali dlouho otevřené někde ladem, tak vám vyschnou, ale to je cena za to, že máte nějaký laserový barevný cartridge. Potom, co se týče softwaru, tak to je integrovaný program, který se jmenuje Beam Studio. Tenhle program vypadá zhruba takhle, je to dost podobné, co ukazovali kolegové dříve. Dají se tam vytvořit obrázky, dají se tam importovat obrázky, malovat přímo v tom. A díky tomu tady máme teda i pro ten design, že je možnost spolupracovat s hodně moc různými aplikacemi, které třeba ve škole používáte a formáty, hlavně jako SVG, PNG, JPG a všechno možné. Ten software si dokáže vzít i obrázek, který není vektorový a vyrastrovat si ho tak, aby měl obrázek, jak to říct, když budete mít něco nastínovaného přímo z malování, tak to tam stejně dostanete a ten laser se s tím poradí, že to umí nastínovat v černobílé barvě na tom laseru. Nebo samozřejmě v barevné, pokud máte ten barevný modul. Co se týče firmwareu, tak je pravidelně updateovaný na webových stránkách přímo Fluxu a je vždycky jeden software pro ten počítač a druhý pro tu řezačku a gravírku, takže jednou za čas to třeba musíte zupdatovat. Jediné, co je důležité u tohohle, je, abyste měli stejné verze na obojím, protože pak si to nemusí rozumět. Veškeré tyhle softwary a updaty firmwareu už jsou samozřejmě v rámci ceny a zadarmo. Co se týče údržby, tak... Máte poslední minutku, poprosím. Děkuju. Tak máte k tomu panel, kde máte přesně napsané, co byste měli měnit a jak to čistit. A tak dále, no, samozřejmě rozšroubování, čištění a všechno možné. Tady je ještě ukázka materiálů, co jsem říkal, tak CO2 má výhodu, že umí řezat i do průhledných látek a je trošku silnější,
ale zase na druhou stranu ten ador, který vás zajímá, tak je méně škodlivý, má sílu do nějakého centimetru řezání do dřeva a samozřejmě jediné, co neumí, tak jsou lesklý materiály a průhledný, takže sklo a tvrdý kov tak nezvládne, na všechno ostatní je použitelný. A tady jsou teda poslední příklady, co jsou přímo od nás dělaný, tak si můžete povšimnout nějaký kamen, guma, tušky, dřevo, to jsme dělali třeba přímo vizitky naše a tak dále. Tohle je úplně poslední věc, když to vám když tak povím na tom workshopu později, tak jsou testovací destičky přímo na to, abyste zjistili, když máte speciální materiál, jakou sílu laseru na to musíte použít nebo právě nepoužít, abyste to neprořízli. Tak já vám děkuju za pozornost a doufám, že se uvidíme teda za půl hodiny. Děkuju. Skvělé, díky. Díky moc. Tak opět dotazy ve slajdu. Ve slajdu nic nevidím. Tady buď si někdo zapněte. Já se pořád chci zeptat na tu stejnou věc, protože kolega mě odkázal, že plošné to je... spoje, ano, pojďme. Přesně, plošní spoje, výborně. Povídejte. Plošní spoje, pořád jsme je nevyzkoušeli, protože z toho, co jsme testovali, tak to nebylo dostatečně dobrý na to, aby jsem řekl, že to funguje, ale jde to na těch CO2-kových, na tom adoru, s tou diodou je to občas problém, protože je to lesklý povrch, ten plošný spoj. No, to jsem si myslel s tím, jak jste říkali, že lesklý povrch nezvládá. Děkuju. Ale za ještě no. To otestujeme pořádně jednou, teda, že, jo, když jste se na to zeptal. Děkuji. A zase propojte se a až budete mít řešení, dejte nám to vědět, to nás zajímá. Jako... A zrovna mám vedle sebe jeden, který bych potřeboval takhle vyřešit. Dobře. Já bych udělal takovou pomyslnou mezírku, protože teď nás poslední tři prezentace nás zavedou do světa virtuální a augmentované reality. Chtěl bych vlastně trošku teď teda z toho světa reálného, materiály, různé vlastně inovace v tom, jak pracovat s materiálem, tak se dostaneme do jiných dimenzí. Chtěl bych poprosit, prosím vás, kdo můžete, odpovězte na jeden dotaz, který už máme v chatu, zatím jste nikdo neodpověděli, jak vlastně tisknete na 3D tiskárnách ve škole, když chtějí žáci něco pro své potřeby, jestli můžou, nemůžou, jaká na to máte pravidla, jestli od nich za to vybíráte peníze, jestli si nosí svůj filament. Jenom vlastně takováhle diskuze, určitě je toho zajímavý dotaz. A já bych teď teda v té poslední části v pořadí nejdřív pan Plešinger za Acer, pak pan Jeništa za AV Media a pak pan Daněk za Virtual Lab VR EduPack, tak v tomhle pořadí bych vám dal prostor a pane Plešingre, je to teď vaše, prosím. Váš vstup se jmenuje Acer Spatial Labs, virtuální realita bez nutnosti brýlí, takže... Jsem zvědavý, co se dozvíme. Díky. No, dobrý den, já všechny zdravím. Než zahájím prezentaci, mám pro vás pár slajdů a věřím, že uvidíte něco, co jste možná tak, jak spousta mých kolegů ještě nikdy neviděli. Jsem dobře slyšet, jsem vidět. Ano, vidíme, slyšíme. Já jdu pustit ty slajdy. Tak bylo řečeno, já jsem David Plešinger, ve společnosti Acer Česká republika mám na starosti vedle podpory dělského kanálu taky vzdělávání a tam v problematice vzdělávání nás určitě znáte, určitě už jste viděli některou z prezentací, třeba tento slide, který se týká školních zařízení, ať už to byly notebooky, chromebooky nebo počítače, hodně se věnujeme ergonomii a vůbec tomu, jak má školní zařízení vypadat. Ale teď vám ukážu něco úplně jiného, něco... co, jak jsem říkal, možná o tom uslyšíte poprvé, jde o problematiku virtuální reality nebo zobrazování 3D objektů. A možná hned na otázku, dokážete si představit, jak může fungovat zobrazení nějakého 3D objektu, aniž byste k tomu potřebovali něco speciálního, jako jsou například 3D brýle. Je to vůbec možné takový zážitek mít, že prostě přijdete před displej, podíváte se a vidíte ten objekt, který je tam zobrazený, nebo tu scénu, buď jak kdyby byla v boxu, jak kdyby to bylo nějaké dioráma, anebo naopak levitovat před vámi. My jsme asi před 2 lety na trh uvedli Spatial Labs zobrazovací technologii, Acer Spatial Labs, ve spolupráci se stejnojmenou společností Spatial Lab. A na trh jsme uvedli nejdřív na display, potom i notebook, který je takovým displejem vybavený, a potom k mému osobně se k tomu přiznávám velkému překvapení, rovnou velký, velkoformátový
27-palcový displej. Ale jak vlastně ta technologie může fungovat? Co to znamená Spatial Labs technologie nebo 3D zobrazení bez brýlí? K tomu, aby jsme měli ten zážitek 3D obrazu, k tomu, aby jsme měli ten dojem, že něco digitální data nebo nějaký sken vnímáme prostorově, tak potřebujeme dát pro každé oko samostatný obraz, který, když se podívám na to, jak vzniká kamerou, kdybychom ho měli pořídit normálním fotoaparátem, tak to bude tak, že musím pořídit dva snímky, které budou pořízeny přesně o rozteč mých očí. To znamená, vezmu si dva fotoaparáty a tím vytvořím dva obrázky. A teďka potřebuju zpětně tyto dva obrázky naservírovat očím a můj mozek si potom z toho spojí ten 3D vjem. U 3D brýlí je to jednoduché. V podstatě mám dva samostatné miniaturní displeje, čočky a takový obraz vidím, mám vjem 3D obrazu. V případě obrazu před, tak abych ty brýle nepotřeboval, nebo abych mohl používat třeba své dioptrické brýle, nepotřeboval žádnou další optickou korekci, tak musím najít způsob, jak tyto dva displeje dostat před sebe. No a v případě Acer Spatial Labs technologie je to uděláno tak, že mám velice jemný displej s vysokým rozlišením, před kterým je takzvaná letikulární vrstva. Tu bych vám mohl přiblížit tak, jak možná si vzpomínáte, nebo občas někde ještě jsou vidět takové ty obrázky s tou mřížkou, s tím hranolem, jak když se na to podíváte, tak vidíte, že vám, že máte dojem, jak kdyby to bylo prostorové. No a když tuto vrstvu dokážu digitálně řídit, zapnout a vypnout, a když současně dokáži nějakým výpočtem sledovat, kde je můj obličej, kde mám oči, kam se dívám, tak dokáži přinést tomu divákovi ten obraz tak, že ho vidí každým okem ten obraz, který má vidět. A když zatím je dostatečně silný výpočetní výkon, tak zážitek ze 3D zobrazení bez brýlí, to znamená, když máte třeba dioptrické brýle, tak jako já, tak se podíváte na ten displej a vidíte ve 3D. Tady vidíte schéma na slajdu, pokud je vidět, a jaké to může mít praktické uplatnění. No, hned ještě jedna věc, další takový teoretický obrázek. Pokud zatím je nějaké sledování obličeje, sledování polohy očí a to, kam se dívám, tak dokáži potom sledovat i uši a dokáži tomu divákovi, tomu žákovi přinést i funkcionalitu virtuálních sluchátek. To znamená, díváte se na displej, díváte se na zařízení ze Spatial Labs technologií a vidíte 3D objekt, vidíte ho v reálném čase a stejně tak, když je doplněný zvukem, tak máte z toho pocit, jak kdybyste měli na uších sluchátka, přestože je mít nemusíte. Jedna z prvních realizací v Česku a možná i ve střední Evropě a možná i v Evropě byla právě v Česku, byla na Ostravsku, na biskupském gymnáziu Porubě, kde byli natolik odvážní, že postavili učebnu, kde jsou Spatial Labs Predator notebooky, to znamená notebooky, které mají ten 3D display, a to uplatnění je tam, jak přinést žákům ten zážitek 3D výuky bez brýlí, jak jim umožnit to, aby nemuseli žáci mít na hlavě brýle, aby se nemusela řešit hygiena, aby bylo vidět, aby učitel vyučující viděl, na co se žáci dívají, jak s tím obsahem pracují, a aby se nemuselo řešit to, že u brýlí třeba dojde ke zlomení kabelu a podobně. Potom další uplatnění té technologie na trh přináší například společnost Boxed, která vytvořila takové krásné pracoviště, multifunkční pracovní stůl, kde je jednak klasický displej a vedle něho ten samostatný Spatial Labs displej a celé je to doplněno tady výkonným počítačem, který tuhle celou technologii pohání. V tomhle pololetí, nebo hlavně ve třetím kvartálu, se na český trh dostane 27-palcový displej, to znamená něco už na opravdu robustní aplikaci nebo práci s 3D objekty,
ať už v té verzi herní, anebo hlavně v té profesionální, která bude mít uplatnění ať už na středních školách, ve zdravotnictví a vůbec všude, kde se s 3D objekty pracuje. Tady zazněl jeden zajímavý dotaz v chatu, a to jestli si můžou žáci tisknout 3D obsah, nebo jak je to s využíváním 3D tiskáren. A tady třeba zrovna Spatial Labs technologie, ať už na tom provedení notebooku anebo samostatném displeji s počítačem, umožňuje ušetřit nemalé peníze právě na tom, že si dokáže ten 3D objekt, vymodelovaný 3D objekt, krásně prohlídnout v reálném čase, vidím, jestli jsou tam případné chyby, než ho pustím do produkce. Takže žáci si připraví ty své výrobky, které by dávali tisknout, a potom si je můžou bezpečně prohlídnout. A nebo to druhé použití je například ve spojení s výukovým softwarem. Já vám na závěr nazdílím pár linků. Vím, že na českém trhu je dostupný software společnosti Corint, je tu dostupný software společnosti Mosaic, případně Virtual Lab mají také na software. Zazněla tu podpora, zaznělo tu slovo Unreal Engine nebo Unity, teď už si nespomenu přesně od pana Kunstovného, kdy vytvářeli jeden, kdy tam byl dotaz na nějakou figurku. Tady mohu potvrdit, že Spatial Labs technologie, tak jak ji na trh přivádíme společně s hardwarem, tak funguje, podporuje všechny 3D formáty, ať už je to přes nějaký datový most, v případě CADovských aplikací, třeba Datasmith, anebo v případě Blenderu, například přímý render, to znamená, vy v tom modelovacím okně vytváříte nějaký 3D objekt a v reálném čase ho vidíte vyrenderovaný na tom náhledovém Spatial Labs display. Ale možná ještě jedna zajímavá věc, pokud s 3D objekty pracujete, zajímá vás to, tak tu funguje SketchFab, knihovna 3D objektů, jakési tržiště 3D objektů, které je přímo dostupné ze Spatial Labs aplikace, a přímo tam si můžete stáhnout objekty, pracovat s nimi, ať už s některými naskenovanými, anebo tam naopak nahrávat obsah, který vytváříte. Na pozadí toho všeho, takové drobné ujištění, když máte ve třídě nasazený zařízení, nasazený hardware ze Spatial Labs technologií, tak mám vyzkoušeno, že to krásně spolupracuje s Acer Classroom manažerem. To znamená, jako učitel vidíte, co se na jednotlivých těch displejích zobrazuje, a můžete do toho případně zasáhnout, můžete říct, hele, teď se koukáš na něco, co by se koukat neměl, vrať se k výukovým tématům. To je Spatial Labs technologie. Spatial Labs technologie. Unikátní věc, která je na trhu velice krátce. Pochlubím se tím, že za společnost Acer jsme byli první, kteří ji dovedli do toho finálního stavu a ukázali na trh, a na těch řešení bude přibývat. Za mě je to rozhodně silný konkurent v tom rozhodování, jestli brýle nebo display. Každé má svoje. Zatímco u displeje vidíte, na co se žák dívá, nehrozí tam takové riziko mořské nemoci z kognitivní disonance, protože současně vnímáte okolní prostředí. 3D brýle zase mají pohybový senzor, takže vy se můžete v tom virtuálním světě pohybovat a zase jste naprosto oddělený od reality, takže může dojít k nevolnosti z toho, že nevidíte okolí. Na druhou stranu jedna věc, a to je ten možná hlavní ananas pro Spatial Labs display. Poslední minuta, pane. Prosím. Ano, výborně. Tak ten poslední ananas v tom balíku výhod a rozhodování na zvážení můžou být právě brýle. Právě optická korekce, to, že můžu takhle, jak jsem, přijít k tomu Spatial Labs display a vidím 3D obsah, můžu pracovat, nepotřebuji nikterak nastavovat brýle, to může být důležitý argument. To je k mé prezentaci o 3D na vše pro tenhle okamžik. Já si teď dovolím, Petře, jestli mohu nazdílet, mám takový malý balíček linků do chatu, kde je jednak odkaz k nám na stránky, potom odkaz na software, který jsem zmínil, je tam i kontakt. Ano, určitě. A už tady byly dva dotazy v chatu na cenu toho displeje, takže jestli tam rovnou do chatu odpovíte, nebo jestli tady do záznamu klidně můžete.
můžu klidně odpovědět. Momentálně cena toho nejmenšího displeje, toho 15,6 palců, se pohybuje kolem 30 000. To je koncová cena z daní, běžná nákupní, běžná prodejní cena na trhu bez soutěžení. Co se týče těch notebooků, tak ty se pohybují, dají se pořídit i na hranici té investice nebo těsně jako neinvestiční, anebo ty Predator Spatial Apps se pohybují kolem 85 tisíc daní koncová cena. Jsou to hodně robustní, výpočtově náročná zařízení. Mm-hmm. Ale rozhodně neváhejte se ptát, sledovat trh a vysoutěžit. Okay, super. A já vám jdu na sdílet linky. Určitě do chatu dejte, to určitě. A jiné ano, otázky tady nemáme. Takže já moc poděkuju za tenhle vstup. Velmi zajímavé i nové technologie. Konec konců v nové informatice máme celé digitální technologie. Někdo si vypněte mikrofon, prosím. Mám tam ozvěnu. Že máme celek digitální technologie, kde se právě s žáky máme bavit o tom, i jak ty technologie fungují. Takže i ten snímek, jak jste nám ukázal, jak vůbec taková technologie může fungovat, tak je to přesně něco, o čem se můžeme bavit s žáky, aniž bychom takový displej měli koupený. Parádní. Pane Jeništo, je to vaše. Koukám, že jste se přemístil. Doufám, že jsme vám nespůsobili, jestli jsme se špatně dohodli, jestli... To je naprosto... Bezva, pojďme na to. Jenom poprosím, jestli vidíte prezentaci a jestli mě slyšíte. Ano, ano, slyšíme, vidíme a máme téma BOZP, odborné předměty ve virtuální realitě s 3D a VR v odborné výuce. Díky. Tak dobré odpoledne. Ode mě, jestli BOZP ve virtuální realita v odborné výuce, tak já věřím, že odpovím samozřejmě, že ano, že je to zbytečná otázka. Já jsem z AV Media a já věřím, že nás drtivá většina z vás zná, protože společně se školami a s řediteli a učiteli se snažíme měnit českou výuku, protože věříme tomu, že technologie správně použitá ve výuce může pomoci dětem se vtáhnout do výuky a zároveň tím pádem se toho víc naučí. VR, polytechnický dílny, jak to spolu souvisí, abych se teď na začátku nebavil o brýlích jako takových. Z našeho pohledu je problematika VR trošku komplexnější. Já jsem tady ukazuju tady takovou naši 3D rozetu. V zásadě na začátku je nějaká tvorba 3D dat, který musíme získat. Dneska typicky na školách buď děti nahrávají nějaký 360-stupňový fotky, udělají se 360-stupňový prohlídky ve školách. Dneska už před chvilkou to taky kolegové zmínili, že něco skenují a podobně, to znamená, že si vytvoří sken různých věcí, ať už sebe nebo nějakých produktů. No pak tady taky zaznělo, že pak to poslat na tiskárnu na x hodin není úplně optimální, to znamená, my říkáme, pak tam musí být nějaká korekce a úprava, přidat nějakým výkonným zařízení v různých softwarech, ať už je to Blender a podobně, to znamená, když se ten 3D data nějak upravují nebo vytvářejí. No pak se v brýlích prohlídnou, to znamená, jestli je to všechno tak, jak má být. A nakonec teda v tomhle případě můžu poslat na tiskárnu, protože vím, že tam není nikde žádná chyba. To znamená, pro nás, když bych mohl říct, tak tohle jsou vlastně takový moderní polytechnický dílny v zásadě, kdy pracuji jenom s 3D datama a virtuální realitou a můžu vlastně rozvíjet spoustu dovedností, které nesouvisí jenom s konzumací VR obsahu. Takhle třeba můžou nakonec vypadat i ty moderní, nechci říct dílny, to bych nechtěl urazit ty lidi, kteří učí děti a studenty pracovat s pilníkem a podobně, ale prostě tohle jsou moderní třídy, které právě podporují tu práci celým tom okruhu 3D a VR. Takhle to konkrétně skutečně vypadá. Samozřejmě zvu vás, ať už k nám, anebo do AV Media, anebo do těch tříd se přijít podívat, to znamená, aby promluvili jste s ředitelem, promluvili jste s učiteli, případně se žáky, který se tam rozvíjejí ty klíčové kompetence. Tak, v další části bych se rád zaměřil na to, kolega před chvilkou zvednul rukavici, jestli brýle nebo nebrýle, jestli displej a podobně. Já myslím, že takhle to není. Já bych rád mluvil o tom, na co dneska ve škole vlastně můžeme ty 3D brýle použít, protože obvykle dneska školy pod tíhou komunikace různých firem o VR
tak nakupují 3D brýle. Otázka je, na co, a nepřemýšlí o tom, jak to vlastně využít. Mnohdy se dokonce stane to, že na školách jsou brýle a ředitelé řeknou, já tady mám dvoje brýle nebo troje brýle a vlastně nevím, co s nima, nemám v nich co pouštět. Tak o tomhle bych se teď rád pobavil, o tom, na co dneska virtuální realitu vlastně, a věřím, že i kolega Virtual Labu se tomu taky bude věnovat. Na co vlastně ve škole tu virtuální realitu využít? Jedna věc je zážitek, příjem informací. Když se podívám základní omegou v tomhle, alfa a omegou v tomhle, v téhle situaci, kdy škola chce využít virtuální realitu, aby se podívala na místa, kam se normálně nepodívají, aby děti měly zážitek v tom prostředí, který je pro ně zajímavý, aby se podívali na objekty, ať už je skládali nebo neskládali, aby si prošli virtuální scény, různé vesnice, letiště a podobně, kdy se můžou učit i cizí jazyky. To znamená, to je jeden způsob, jak využít virtuální realitu dneska ve škole. Druhá věc je, druhý systém je, kdy nesleduju jenom nějakou scénu, nějaký objekty, ale využiju virtuální realitu na to, abych se něco naučil. Typicky dneska firmy, to pochází to samozřejmě z firem, je to, že využívají rozvoj pracovníků ve virtuální realitě. Už je neposílají rovnou k zákazníkům například, nebo na servisní zásahy, ale učí se nějakou dovednost, nějaký postup typicky ve virtuální realitě. Konkrétně ve škole například učí se rozebírat například nějakou spojku, stejně jak by se učili v servisu. Nebo nemá škola chemickou laboratoř, tak dělají chemické pokusy ve virtuální realitě. Na to dneska jsou technologie, o kterých nechci mluvit. To samozřejmě jsme schopni u vás i vás proškolit, ukázat projektový dny. Teď momentálně já jsem třeba na akci, kdy tady inspirujeme spoustu škol. To znamená, jsme schopni s tou technologií vám je ukázat na ty oba směry. To znamená, jak na zážitek, tak i na učení nějakých postupů. Když bych o nich měl mluvit a konkrétně představit, tak Class VR je zrovna ten systém virtuální reality speciálně pro školy. Nevzniknul hlavně pro zábavní průmysl, tohle je speciálně do školy, to znamená, počítá se s tím, že učitel řídí skutečně tu třídu, řídí jednotlivý brýle, řídí dokonce i obsah. Jo. A tohle je nejpoužívanější hardware a systém virtuální reality pro školy. Co by vás mohlo zajímat a mělo, je to v zásadě vždycky, jak virtuální realitu učitel zapne ve třídě a jak jednoduše bude řídit. To znamená, tady díky portálu to řízení celé třídy je velice jednoduchý. Učitel má přehled, učitel dokonce vidí, co vidí žáci v jednotlivých brýlích. Vidí a dokáže v těch brýlích i dokonce směřovat tam, kam on chce. Další alfa omega u tohoto způsobu využití virtuální reality je obsah. Hodně z vás se nás ptá, máte tam něco z dějepisu? Máte tam nějaký obsah pro ten a ten typ školy? Tady můžu říct, že co se týká, tady jsou tisíce materiálů, od fotek přes objekty, přes scény, rozebíratelné modely a podobně. To znamená, tady si najde každý to své. Co bych rád zdůraznil, je to, že my jsme ten velký obsah s našimi lektory rozstřídili podle českého RVP, to znamená učitel v 6. v 7. třídě, dějepis a najde si tam svůj obsah a jednoduše ho může sbírat. Nemusí se procházet tím velkým množstvím obsahu. Nakladatelství Fraus, teď nakladatelství Klet, pokud škola pracuje s učebnicemi od Frauze, ty v sobě mají odkazy na 3D modely, čeští učitelé je tam najdou. Takže zase je to uspůsobený pro české podmínky, pro české RVP. Takže to je Class VR, jeden způsob využití virtuální reality. A pokud se bavíme o VR School, to znamená rozvoj dovedností a naučení postupu ve virtuální realitě, tak je tady VR School, což je konkrétně v tomhle případě 20 chemických pokusů, které si v rámci českého RVP můžou žáci vyzkoušet. To znamená, tyto žáci, vidíte, si zkouší konkrétně ve virtuální realitě nějaký chemický pokus. To znamená, ať nemají v ruce ovladače, tak pálí například nad kahanem, pracují s kyselinou sírovou. To znamená, pokud se bavíme
bavíme o bezpečnosti práce BZP, tak tady samozřejmě je modul věnovaný i tomuhle. A my víme, že ve virtuální realitě se můžou poleptat, můžou rozlít kyselinu, nebo dokonce se můžou spálit a nic se nestane. No a pokud se bavíme o dalším využití virtuální reality a naučení se nějakého postupu, tak o bezpečnosti práce a záchraně života v první pomoci vůbec se nemusíme bavit. To znamená, tady virtuální realita konkrétně pomáhá v tom, aby se naučili žáci dávat první pomoc a dostanou i na to zpětnou vazbu a vidí, jak to mají dělat. No a ta vlastně se dostáváme využití virtuální reality na takový simulace. Ta simulace v zásadě dneska je jednoznačný trend, pokud se bavíme o nějaké budoucnosti. Protože simulace, tady ukazuju například příklad pilota, kdy samozřejmě piloti se díky tomu, že než sednou do letadla, tak se učí na simulátoru, protože jde o hodně, o lidský životy. O lidský životy, tohle jenom vám ukážu, jak daleko už je dneska simulační výuka, využití virtuální reality ve školství. Tohle je fakulta simulační medicíny na Masarykové univerzitě v Brně, kdy už mají konkrétní fakultu, konkrétní dům, který je plný virtuální reality, simulační výuky. V zásadě, kdy medici a doktoři se učí simulačně ve virtuálním prostředí různé situace, od těžkých porodů přes zubaře a podobně. To znamená, tady se skutečně už bavíme o tom, že virtuální realita a simulace určují vlastně to, co se budou a jak se budou učit. Jo? Ukázka jenom technologie. Minuta, děkuju. Ano, už se blížím. K závěru, díky. Virtuální realita na středních školách konkrétně tady se učí svažovat. Nemusíme se bavit o bezpečnosti, zpracování odpadu a podobně. Jo. Tady dokonce virtuální realitě můžete udělat staveniště, to znamená, jeden nakládá, druhý přijede s velkým nákladním autem, třetí ukazuje a řídí. To znamená, tady můžete tomu Pražákovi schodit ten sloupek jako ve vesničkový střediskový, akorát, že je virtuální. Tak úplně na závěr, jestliže se bavíme, jak pracujeme se školami, tak vždycky to nebylo jenom o technologii. Vždycky pracujeme s učiteli, to znamená, jsme schopni je vyškolit, naučit s tou technologií pracovat. Máme pro ně vždycky na každý řešení, v tomhle případě na virtuální realitu, obsah. A kromě technologií samozřejmě zajišťujeme i servisní podporu. Tolik za mě. Děkuji. Moc děkujeme, díky moc. Zaujalo mě vlastně, že než si nacvičím práci v chemické laboratoři, tak si to teda můžu nasimulovat a vyzkoušet s těmi brýlemi. To si myslím, že je úplně nový rozměr. Tak možná někteří ještě dělali autoškolu na simulátorech, tak by tady mohli vykládat nějaký historii. Ano, nade mnou se taky točil ten takový kruh, který se promítal přes země, ano, přesně tak. Dobře. Nejsou tady žádné dotazy, ale nejspíš s námi zůstanete, doufám, až do konce, takže za 10 minut pak začneme ty drobnější diskuze v těch oddělených místnostech. Já bych chtěl přivítat posledního prezentujícího, pana Lukáše Daňka z Virtual Lab, VR EduPack, a prosím, je to vaše. Díky. Tak, dobrý den, doufám, že se slyšíme. Ano, ano, slyšíme, vidíme. Budete něco sdílet? My jsme to nevyzkoušeli, ale pojďte, jestli... Budu, zkusíme nasdílet, ještě chvilku jenom, než začneme sdílet, něco vám povím, nebudu moc dlouhý, ono vlastně z toho bylo všechno řečeno, naváží na kolegu z AV Medii, my de facto jdeme společnou cestou, dá se říci, čili implementujeme virtuální realitu tam, kde to dává smysl, ať je to biznis, zdravotnictví, průmysl a další, tak zejména i školství, která je jednou z nejsilnějších divizí, a snažíme se o co největší praktičnost. Já zkusím udělat takovou výzvu pro Teams, pro Zoom a zkusím vám ukázat přímo to naše řešení v praxi. Kdyby se to náhodou sekalo, prosím, dejte mi vědět, není to naším softwarem, ale bylo by to přenosem. Jak může vypadat taková modelová situace? Přijdu do hodiny, zapnu náš software, který má učitel nachystaný v počítači, na jejich stávajících počítačích, které tam jsou. Může ten software být v jakékoliv třídě, na jakémkoliv počítači, je to multilicence, takže si můžou vybavit de facto za jednu cenu celou školu, když to takto řeknu. Systém nebo učitel si zde založí třídu, dejme tomu třeba základní škola, když to bude, tak 8A, potvrdí a začne se mu generovat virtuální prostor, ve kterém začne probíhat výuka. Čili
Když vidíte, tak de facto na pár kliků se dostane do toho daného prostoru. A zde vypadá to trošku jako vysokoškolská aula. Si jednoduše myší může ovládat jednotlivé perspektivy, podívat se, co kde je, jak kde je, a zde na ty židle se mu posadí žáci. Já zkusím dát ještě větší výzvu pro náš přenos, a to připojit se i z hlediska brýlí. Žák si nasadí brýle, čili učitel brýle nemá, všechno ovládá pomocí počítače. Žák na očích brýle má tam nachystaný software, klikne na ikonu VirtuaLabu, našeho řešení pro školy, najde si aktuální třídu, což byla 8A, dá tam své jméno, dám svoje jako Lukáš, vybere si avatara a začne se načítat do toho daného prostředí. Vy jako učitel můžete krásně vizuálně tady vidět, že jsem se posadil do židle, sedím, čekám na výuku, v případě v menu pro učitele se podívat na všechny připojené žáky, kteří tady jsou. A toto je učitelská de facto sekce a učitelský takový management point, kde může povolovat různé pravomoce, říkat, co má dělat, nemá dělat a tak dále. Může povolovat například rozebírání, pracovat s mikrofonem, teleportaci, když tak si to ukážeme, skupinkovat žáky nebo se podívat přímo do těch brýlí. Čili já jako učitel si mohu i prokontrolovat, co ten žák vidí. Když se vám podívám doleva, tak na monitoru byste měli vidět, že se dívám doleva, doprava, doprava, teďka vám ukážu moje ruce. Čili opravdu si pro kontrolu, co ten žák dělá. Velká výhoda tady toho řešení je, nebo obecně virtuální reality, zase, což je třeba výhoda brýlí, že fokus té pozornosti je opravdu zaměřený na to téma, které dávám. Nedívám se z okna, nedívám se na kolegu, nečtu si nějaké SMSky na telefonu a tak dále. Čili vyloženě jenom pracuji v prostředí, které je mi vymodelováno. O čem je naše řešení, tak je o tady těch tématech. Témata vznikaly od popudu od učitelů, co by potřebovali, ať už to v rámci matematiky, přírodopisu, fyziky, chemie a další. Já vám tady ukážu jen pár funkčností, abyste věděli, co systém umí. Když si třeba promítnu kostlivce, většinou v školy kostlivce mají, nicméně nikdo na to nedá šáhnout, protože nedej bože, že by to rozbili a tak dále. Tady celá třída může vidět kostlivce. Já jako učitel můžu krásně a jednoduše myší rozebírat toho kostlivce, můžu se podívat na různé perspektivy, takže teďka se třeba přenesu za kostlivce, šáhnu na lopatku, ukážu dětem lopatku a tak dále. Zase velice jednoduše složím a tam, kde je ta největší devíza, tak toto mohu povolit i žákovi. Čili povolím buď jednomu, nebo skupince, nebo různým žákům povolování, nebo klidně všem. Ukáži pohled žáka, teďka navštívíte mé brýle. Ve skutečnosti já kostlivce vidím asi 1,5x většího, než vy teďka v té učitelské verzi na monitoru. A já si mohu přitáhnout jednotlivé kosti. Třeba teďka si přitáhnu pánevní dno a zkoumám, šahám, čili tady už je opravdu ta výhoda toho, že interaguji s modelem a není to o tom, že bych se jenom díval z dálky na obrázek, případně kostlivce nějakého frantu, co tam mají jako bývalého školníka a tak dále, většina škol. Čili toto je ta velká výhoda právě té virtuální reality. Může to dělat více žáků najednou, můžu každému dát svůj model, protože já tady mohu skupinkovat, čili kdybych tam měl 30 žáků, tak dám třeba model každému svůj, případně rozdělím na skupinky, po dvojicích, po trojicích, záleží, co zrovna potřebuji. Zkusíme ještě další ukázku a to bude teleportace, vyberu tady nějaký dynamický model, třeba když jsme v té biologii, tak model srdce. Doufám, že vidíte, jak bije, kdyby nebylo, tak nám vázne přenos. A zase jako učitel popisuju, co kde je, vysvětluju, s modelem si různě pohýbám, pokud potřebuji. A zejména potřebuji, aby pracovali žáci, ne kantor, tak povolím teleportaci, navštívím brýle toho daného žáka, takže já si zase dám na oči brýle a zase uvidíte na monitoru to, co vidím já. Opět srdce asi 1,5x větší, než vidíte vy na tom monitoru. A přenesu se přímo před srdce. A teďka opravdu pracuji naplno principy zážitkové pedagogiky, protože poprvé v životě vidím cca dvometrové bijící srdce v řezu zepředu, dokonce i zezadu, z boku, kamkoliv, jelikož mám povolenou teleportaci neboli přemysťování, takže mohu se pohybovat. Ta teleportace není tam proto, nebo přemysťování z bodu A do bodu B, že bychom neuměli kontinuální pohyb, nýbrž proto, protože kdyby tam byl kontinuální pohyb, tak jak říkal kolega z Aceru, tak by to někomu mohlo dělat špatně. Čili toto špatně dětem nedělá, máme to vyzkoušené, proto se takto přemisťuje. Management učitele je plně v kompetenci
jeho rukou, protože tady, když vidím třeba Lukáš je nezbedný, nechtěl si mi posadit zpátky do židle, tak já mu zakážu teleportaci a stane se to, že se mi posadí do židle. To samé bych mohl s rozebíráním a tak dále, čili opravdu jednoduše si ukázním, že si ho tam posadím. Mohl by ho samozřejmě vyloučit z té hodiny, což ale úplně nechci. Aby ten edukativní proces byl kompletní, tak dejme tomu, dám si tady něco zase z jiné říše, třeba hmyzí říše. Jednu hodinu já proberu s žáky, jak se jednotlivé názvy jmenují těch částí těla. Druhou hodinu já jim to takto popřeházím a dám jim za úkol, aby se řadili a pochopili ty návaznosti, co kde je, co jsou kusadla, že jsou opravdu na začátku hlavy a tak dále. To je samozřejmě jednodušší učivo. Třetí hodinu já si je mohu otestovat. Čili mám tady nachystané testové baterie, kde může buď sestavovat model, anebo přiřazovat popisky. Spustím test. Já rychle něco, nebo budu vám komentovat to, co vidím, a pak vám ukážu další funkce. Na levé straně vidím stavbu toho brouka bez popisku, na pravé straně mám popisky a jednoduše přiřazuji, co kde patří. Já rychle tam něco dám, zkusím schválně něco dobře, něco špatně. Nemám všechno, to nevadí. Dejme tomu, že časový interval uplynul. Vy vidíte tady, jak se mi číselně dařilo, že mám 4 ze 7 správně. Případně si můžete rozkliknout detail a buď mi poradit, že hlava to, že hruď to nebyla, nebo že jsem označil hlavu a to nebyla, měla to být hruď a tak dál. Případně mě v tom můžete nechat a vyloženě si mě ozámkovat. A nebo se mi rovnou můžete podívat i do brýlí a podívat se, jak to vypadalo graficky. Vy jako učitel rovnou vidíte, co je dobře, co je špatně. Žák to vidí vždycky jenom bíle. V případě se můžete mrknout na správné řešení, pokud byste potřebovali. Test já si mohu vyhodnotit. Spočítá máme poslední minutu, děkuju. Spočítá se, už bude končit. Celková úspěšnost skupiny, mohu si exportovat výsledky do Excelu, ty vám když tak později můžu ukázat na té diskuzi a tak dále, čili budu do detailu vidět, co daný žák měl, můžu mu to poslat na mail, aby s tím dále pracoval a tak dále. Čili, jak opakuji, je to hodně o modelech, o tom, s čím chci pracovat, ať už v rámci fyziky, různé motory a tak dále, přírodopisu, chemie a tady ty další věci. Tak, ukončím sdílení, respektive náš program. A de facto ode mě všechno, budu se těšit na další otázky v dalším bloku, aby jsme mohli dále rozebrat co a jak. Díky moc. Už je tady i jedna otázka na kompatibilitu, já si to tady najdu, kompatibilitu vašeho řešení s brýlemi od AV Media a opačně. A teď mi to tady utekl ten dotaz. Lze použít brýle od AV Media na EduLab a opačně. Tak. Záleží, co mají na přesně nakoupené, pokud je to na Class VR, tak ne. Pokud mají Oculusy, tak ano. Oculusy dvojky, trojky, pika, tam to kompatibilní je. Takže záleží, nějaké kontakty dejte určitě do chatu, jo, určitě na tyhle ty specifické dotazy a parádní. Zeptám se, jestli ještě nějaký dotaz tady z pléna. Zatím jsem neviděl. Na slajdo nic. Tady zatím ne. Tak já si dovolím trošku jako moderátor, jste mi úplně osvěžil. Já jsem kdysi chodil na ten Second Life. Prosím vás, funguje to ještě Second Life? To si úplně pamatuju, jak jsem tam byl v tom Avataru a teď nás, to byl strašný trend jednu dobu, tak já se snad budu muset dneska po digitálním Zoomu podívat, kam se tady ta platforma dostala. A díky, že jste nám otevřel takhle oči, bylo to velmi inspirativní. Tak, díky moc. My se chystáme do finiše té oficiální části. Já se tady nazdílím zbytek mé prezentace. Takže já bych chtěl poděkovat všem prezentujícím. Prosím vás, kdo nás sledujete ze záznamu, tak opravdu digitální Zoom je přístupná platforma pro všechny partnery a vždycky v tom daném tématu, které vyhlásíme, takže sledujte stránky revize.edu.cz, případně nám pište do NPI, máme nejjednodušší mail, my jsme digi@npi.cz, nejrychlejší cesta, případně tady hlavním garantem a vlastně koordinátorem výběru pak těch partnerů je Petr Polívka, koordinátor sítě IT Guru, což bych vám tady chtěl připomenout, že vlastně doufáme, že se nám dneska podařilo
s firmami vám otevřít hlavu, že máte různé otázky, ať už vlastně jak věci konkrétní zapojit do výuky, jak postavit vlastně nové projekty, nové předměty. Tam jsou vám k dispozici naši krajští ICT metodici. Dneska jste tady viděli pana Jirátka, který vlastně je jedním z těchto metodiků a zároveň vlastně máme v každém kraji České republiky kolegy. Viděl jsem, že jsou dneska tady zapojeni i z jiných krajů, takže určitě využívejte zkrátka KIM, je opravdu někdo, kdo vám může pomoct. A právě když narazíte už na nějaký směr, že chcete nějak řešit, jestli to konkrétní technické řešení se hodí k vám do školy, řekněme, zkonzultovat výběr hardwareu, návazné konektivity, tak tam vlastně máme síť IT Guru a dneska právě za IT Guru je tady Petr Polívka, Michal Kunstovný a další kolegové. Víme, že vlastně školy, jako školy vlastně popisujete způsob výuky a to, co se s dětmi učíte do školních vzdělávacích programů, teď je to velmi, velmi aktuální. Za prvé vlastně od září všechny školy na druhém stupni zavádíte výuku nové informatiky a rozvoje digitálních kompetencí, takže pokud finišujete a chystáte se na léto, přemýšlete, jak vlastně školní vzdělávací program inovovat, využijte i naše konzultanty v tomto směru. Připomínám také, že dneska a zítra je poslední den, kdy se můžete vyjádřit ve veřejné konzultaci na inovaci celého rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Ta konzultace je spuštěná asi měsíc a půl a v té dnešní oblasti, kterou jsme tu dneska probírali, je tam velká inovace, protože v návrhu RVP je, že by se opravdu výstupy směřující do polytechniky a řekněme práce s materiálem staly, řekněme, jednou z povinných oblastí, které by měla zajistit každá škola, což vlastně otevře debatu přesně o organizaci, jak to zařídit a tak dále. Tak, veřejná konzultace probíhá, když dáte rvp.cz a nahoře je odkaz na ten web pro veřejnou konzultaci. Já bych se s váma chtěl rozloučit, moc vám poděkovat. Budete od nás dostávat zpětnou vazbu, kde budou i otázky, jaké další téma v dalším digitálním Zoomu vybrat a budeme se moc těšit, že dáte jak zpětné vazby nám do NPI, tak vlastně našim partnerům, firmám a dalším vystupujícím, kteří tady dneska vystupovali. Otázka ve vzduchu stále visí, doporučuji jako ledolamku do každé z těch místností, jak volit rovnováhu mezi světem dětí na mobilních telefonech a s technologiemi versus teda přilákat je k práci s materiálem a k touze něco vyrábět. Dneska tady zazněly i termíny jako makři, takže jsem si ještě všiml, že teď o víkendu zrovna je Maker Faire v Ostravě. Sledujte stránky makerfaire.cz, protože po celé republice po celý rok probíhají veletrhy, kde se můžete potkávat kutilové, programátoři, 3D tiskaři a vůbec prostě řekněme kutilové té nové éry digitálního věku. Tak já poprosím, Táňu, můžeme vypnout nahrávání a pojďme vyzkoušet teda práci s těmi breakout roomy a moc díky, že jste se dneska zúčastnili.